I've got to be cool, relax, I can't live, I get on my tracks, take a backseat, hitchhike, and take a long ride on the motorbike. I'm ready, ready, crazy little thing alone. Jste vážný. Jo! Nebo stříte, nevíme proč. Nebo stříte, klikem světlím. Jak to stříš, tak ono se to rozhodne. Tak já to dám takhle. Tak. A teď tady pro vás máme hodně speciálního hosta, který dneska už vystupoval. Přijel sem do České republiky speciálně na Rockamp, aby hrál tady s náma, s dětma. My mu za to děkujeme. Takže a dámy a pánové, prosím, Blaze! Bailey! Ta vikina ještě bude nebo nebude? Bude ještě vikina nebo nebude? Jo. Fuck off! Tak mi řekni, kdybych to prosral. Vaše kapela a jejich kapela. Ready? Ještě ten, až se easy. Easy. A to už je kolik hodin? Nebo no to je 11 hodin. There is a virus. Kofr. Já to vůbec nechápu. Já mám pocit, že jsme na někoho zapomněli. There's an evil virus threatening mankind. Not state of the art, a serious state of the mind. Backstabbers, two-faced elite, a menace to society, a social disease. Recommended is a social disorder, civics in the app of the one emergency. As soon as the back is turned, treachery is planned. What we do next went to waste. Once the jail I see
Yeah.